To je pokračování pořadu Gala Super Show. A pokud budeme všechny naše sportovní neúspěchy brát takto s humorem, věřím, že se v budoucnu ještě hodně zasmějeme. Vítám vás při sledování zvláštního vydání našeho pořadu Televizní pětiboj. Ano, vy jste si správně teď asi všimli, že jsem nepoužil slova manželský. Proč? Protože my jsme pro tuto chvíli manželství nahradili pracovním partnerstvím. Pozvali jsme totiž k televiznímu klání tři dvojice, které k sobě sice patří, avšak nejsou manželské. Jsou prostě nemanželské, no. Ano. Ovšem, jak to mezi nimi doopravdy klape, to už by měla ukázat naše soutěž. Jsou to Naďa Urbánková a Václav Zahradník. Petra Černocká a Zdeněk Merta. Iveta Simonová a Karel Vlach. Ano, zaujměte tedy svá místa, výborně, vítám vás mezi námi. No, co porota? Zase já. No, porota, tady stoleček. Tak, výborně. Tak, co tedy porota? Ať začnou. Výborně, tak a můžeme se do toho pustit. Jste připraveni? Výborně. Přátelé, nejen manželé, ale i pracovní partneři by měli být ve všem zajedno, že? No a to už je vlastně náplň prvního soutěžního úkolu. Vy teď máte za úkol nezávisle na sobě, na to pozor, nezávisle na sobě, ve svých tabulkách, máte na stolcích před sebou, že? Zatrhnout jednu ze čtyř možností, kterou byste nejraději brali. Jo? Diváci už možná čtou na titulku, já tedy pro jistotu připomenu. Vyhrát první cenu ve sportce, to je první možnost. Druhá, vyhrát Zlatého slavíka. Za C, získat roční angažmá v Las Vegas. A za D, získat roční tvůrčí dovolenou. Tak, pracujte prosím pěkně, vyberte si tedy jednu z těchto možností. Neopisovat bych poprosil, každý se samostatně rozhodne pro některou možnost. Tak. A já už poprosím tedy první dvojici, aby ukázala na kameru, kterou tedy z varianci vybrala. Tak a čteme. Václav Zahradník by chtěl vyhrát první ve sportce a Naďa Urbánková získat tedy angažmá v Las Vegas. Samozřejmě, prachy, to jsem si mohla myslet. Prosím tě, Vašku, k čemu tobě zase budou peníze? A k čemu tobě, Naďo, bude Las Vegas, prosím? V Las Vegas se přece sjíždějí všichni špičkoví umělci z celého světa. Proč bych tam tedy nemohla být i já? O, neboj se, já na tebe budu často vzpomínat. Víš, já to totiž vidím. Písek. Ne, no, ne, bulvár. Bulvár, nádherný bulvár, ráno v Las Vegas, já takhle jdu. Já jdu a jdu. Až přijdu do samoobsluhy a postavím se do fronty na košíčky mezi Redfordem a Bronsonem. No, Naďo, vidíš, a právě proto já chci vyhrát tu první cenu ve sportce, abych nemusel stát v nějakých samoobsluhách, nějaký fronty a ještě s nějakým Václave, Bronsonem. Prosím tě, Václave, když jsi v Las Vegas, nepotřebuješ výhru ve sportce, protože jsou tam herny, kasína. Rozumíš? A aha, tam... To je, rozumím tomu, teď tomu rozumím. Takže vlastně ty chceš, abych já svoji první cenu ve sportce prošustroval v kasínech, v hernách Las Vegas. No, to je mi jasný. Ano. Ne, výborně, děkuji, děkuji dvojici Urbánková, Zahradník. Ano. A my se podíváme, jak to vypadá u druhé dvojice. A tady došlo k vzácné shodě. Oba chtějí vyhrát Zlatého slavíka. Výborně. Promiň. Ty a Zlatý slavík, jo? Proč ne? Jsem zpěvák, skladu vysoký cíle, ne? A už jsi někdy vůbec viděl Zlatýho slavíka? Viděl jednoho. 20krát. Tak to možná už víš, že k tomu potřebuješ především hlas, víš? Hlas? Hlas si můžu poslat sám, že jo? Třeba několik hlasů. No tak, jestli to vidíš takhle, tak možná je ti jasný, že na to budeš potřebovat dost peněz. Jak to víš? No, já jsem o tom četla. A kde chceš na to vzít? Půjčím si od Zahradníka. Ti nepůjčí. Vidíš, nepůjčí. A hlavně, já si tedy myslím, že dva zlatý slavíci na jednom smetišti, to asi nebude dělat dobro. Možná jeden z nás bude muset odejít. Hádej kdo? No hádej.
To je přece jasný, ne? O tom rozhoduje kapelník. No, děkuji, děkuji. Opravdu vzácná shoda názoru. No a jak to vypadá u dvojice třetí? Podíváme se, ukažte na kameru. Karel Vlach, tvůrčí dovolenou roční, ano. A Iveta Simonová nezaškrtla nic. Jak to? Promiňte, ale mě žádná z uvedených možností prostě nevyhovuje. Ne. Já bych si docela rád trochu odpočinul. Jo, kdybyste tam měli takhle mladého dirigenta, tak toho bych si s chutí zaškrtla. No tak já bych si konečně odpočinul. Ale prosím vás, čeho? Co pak je dirigování nějaká práce? Celý život mávat rukama, no to bych docela brala. Já mám totiž stojaté zaměstnání. Já si při práci vůbec nesednu. No a či je to vina? Tak si při dirigování sednu na kto, Karli? To nejde, protože mě by muzikanti vůbec neviděli. No, ale viděli by vás stejně, jako když stojíte. Ano, děkuji, děkuji naší dvojici. Výborně. No a co na to, porota? Tak porota, dvojici Černocká Merta udělují za vzácnou duševní schodu 3 noty. Výborně. Ostatním dvojicím bohužel nemůžu přiznat ani notu. Mimochodem, porota, od kdy se místo bodů přidělují noty? Jsem tady zároveň jako státní notář. Tak, humorem jsme vyplnili první odechový čas. Děkuji porotě za pobavení. A půjdeme tedy k druhému soutěžnímu úkolu. Tento úkol je praktický. Vaším úkolem teď bude předvést, názorně předvést, co jste se za ta léta spolupráce naučili od svých protějšků. Rozumíte, prostě si teď prohodíte role. No, začneme tedy první dvojicí, takže zpívat bude Václav Zahradník za klavírního doprovodu Nadi Urbánkové. Pojďte, prosím. Řekněte nám, Václave, co nám zaspíváte? Já vám chci zaspívat písničku o tom, že se jednou chci stát přednostou protialkoholní léčebny. Píseň má název Skálou chci se stát. Jen až tvá cesta skončí, skálou chci se stát. Je ten bílý kámen, skálou kameni dál, až přijde den, kdy zavolá tě známý hlas. Skálou chci se stát. Tak zpívej. Skálou chci se stát. Tak zpívej. Skálou chci se stát. Až přijde den, kdy zavolá tě známý hlas. Skálou chci se stát. Tou bílou skálou chci se stát. Skálou chci se stát. Oh, až přijde ten, kdy hlas tě nahoru zavolá. Skálou chci se stát. Skálou chci se. Skálou chci se stát. Děkujem. Děkujeme. Děkujeme, můžete se vrátit na svá místa. No, Petra Černocká a Zdeněk Merta už nám tady nastínili, jak asi vypadá takový model dvou zlatých slavíků na jednom smetišti. Jak by jejich spolupráce v takovém případě vypadala, to už nám teď tedy předvedou sami. Tak prosím. Slečno, vzpomínáte si, jak jsem se k vám před lety nastěhoval i s klavírem? A jak nám to dlouho vydrželo? A pořád se máme tak rádi. Koukej padat jak déšť, plný zuby tě mám. Už mi na nervy jdeš, tak radši odprýzni sám. Takhle na klavír hrát, příšerně hrát, uměl jen Beethoven. Vypadni ven, klavír kdo nemá rád. Je slepice jen. Spící se trápí se na díl než 100 let.
jen chlapy, jak já se v ní splet. I náš byt dřív nebyl jak chlív. Hleďte, kam padá, je ten zas vypadá. Se však probudil ráno na záchytce. Na záchytce, no já to, to. Děkuji. Děkuji Zdeňkovi Merkovi. Vracujeme své místě. Děkuji. Děkuji i Petře Černocké. Ano, děkuji. Opravdu vzácná shoda názorů. Neustále. No a teď se podíváme, jak to bude vypadat tady. Dirigovat bude Iveta Simonová, zpívat Karel Vlach. Zamilovaný, vážení, je to láska takzvaná, k zbláznění, a jen v ní to vězí, že má radost žití, nezná mezi. Jsem zřejmě dospělý, věřte mi, tohle láska udělá se všemi. Radostí jsem celý bez sebe, že jsem zamilovaný. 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 Miláčku, samozřejmě do tebe. Výborně. Ano, děkujeme. Tedy druhá disciplína je splněna. Co na to, porota? No, porota... Já myslím, že tady je vlastně porota úplně zbytečná, neboť zase jednou vyhráli všichni. No. Závěrečná disciplína, to prozradím, ta je opravdu krkolomná. Připravte se prosím pěkně tady dopředu, seřaďte se tady k závěrečné disciplíně. Teď byste totiž měli prokázat, já vám ještě rozdám noty, měli byste prokázat, jak se umíte orientovat nejenom ve dvojici, to jsme viděli, že umíte dokonale, ale jak umíte spolupracovat v početném kolektivu. Víte, měli byste prostě teď umět zaspívat společně všichni dohromady. To je taková disciplína, kterou my jsme nazvali kolektivizace pop music. Pod vedením zkušeného sbormistra, sbormistr... Zase já! Sbormistr nástup, ona. Pod vedením zkušeného sbormistra, přátelé naši účinkující totiž nastudovali náročnou kantátu, a my teď společně posoudíme, jak se umějí tedy orientovat v početném kolektivu. Tak prosím. Zpívám rád a je to na mě, doufám znát. Zpíváním on chce vám kousek štěstí. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí uslyšíme znít a hrát. O nás dvou už starý Goethe psal, zpívání je to, co máme rád. Já slyším zpívat v každém z vás. Zpívám. Z písní teplou žít. Krásně zní. Mám malý byt. Držte melodii.
vody, co tak krásně zní. Poslouchám, a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Drahý můj, jak strašně se ti stydím psát. Zpívání si od jak živa neměl rád. Častokrát, když chodíváme k ránu spát. Zvonky štěstí nad hlavy zpívaj zas a zas. Zpívání je to, co máme společné. Zpívání je nádherné i báječné. Poslouchám a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Štěstí. Už docinkali v pravý čas.